Když někomu něco prodáme, očekáváme, že dřív nebo později zaplatí. Jenže co když narazíme na neplatiče? Pak je třeba probrat možnosti, jak peníze vymoci. Markéta je úspěšnou chovatelkou border collie, populárních chlupatých černobílých psů. Před nedávnem prodala jedno ze štěňátek paní Denise a počítala, že za pejska dostane zaplaceno tak, jak se dohodli. Jenže měsíce plynuly a paní Markéta měla stále jen první splátku, tedy asi polovinu kupní ceny. A ačkoliv se snažila sebe víc, peníze od Denisy do dnešního dne nedorazily. A tak se rozhodla obrátit na soud. Dneska už ale nechce peníze, chce dostat zpátky psa Benjamina. Podaří se jí u soudu uspět? Sledujte dnešní díl Soudkyně Barbary. Dobrý den, děkuji vám, posaďte se prosím. Zahajují jednání v právní věci žalobkyně Markéty Šindelářové proti žalované Denise Procházkové o porušení podmínek kupní smlouvy podle paragrafu 2001 a následujících zákona číslo 89/2012 sbírky občanského zákoníku. Tak, paní žalobkyně, postavte se prosím. Vy trváte na své žalobě tak, jak byla písemně doručena soudu, nebo byste ji ráda pozměnila, doplnila? Ano, na žalobě trvám. Dobře, děkuji vám, můžete se posadit. Markéta je již několik let úspěšnou chovatelkou velmi populární psí rasy, border collie. Tento koníček ji nesmírně baví a naplňuje a také vyplňuje veškerý volný čas, který jí zůstává při práci, péči o domácnost a tři zvolna dospívající děti. Markéta se za svůj život již setkala s mnoha zájemci o štěňátko, ale ještě nikdy s nikým neměla takové problémy, jako nyní s paní Denisou. Já jsem jí prosila, aby mi se zpátkama počkala. Samozřejmě, že jí to ráda doplatím, jenom prostě až budu moc, tak nebo až budu mít kdy. Benjamina mám strašně ráda a děti na něm doslova visí. Paní žalovaná, postavte se prosím. Jaké pak je vaše stanovisko? Souhlasíte s žalobou, nesouhlasíte? Nesouhlasím. Nesouhlasíte, děkuji, můžete se posadit. Denisa právě prošla nelehkým životním obdobím. Vinou osudu zůstala sama se dvěma malými dětmi a takřka bez finančních prostředků. Především proto se zpozdila se splátkami za štěně, jehož se ale odmítá vzdát. Psa má ráda a její děti Bena úplně zbožňují. Co pak by jim to mohla udělat, aby je o něj připravila? Teď, když přišli o tátu. Na něčem jsme se dohodli. A já mám v ruce kupní smlouvu. Chtěla jsem jí ještě chvíli počkat, ale tohleto už přesáhlo všechny meze. Pane doktore, předneste prosím žalobu. Děkuji. Vážená paní předsedkyně, má mandantka se podanou žalobou domáhá u zdejšího soudu splnění smluvní povinnosti. Žalovaná si tady od paní žalobkyně koupila psa, za kterého měla v několika měsíčních splátkách uhradit kupní cenu, což však neučinila. Na základě smluvních ujednání má mandantka právo na vrácení předmětu kupní smlouvy, tedy psa. Na část uhrazené kupní ceny má žalobkyně právo z titulu smluvní pokuty. Žalovaná však odmítá splnit i toto a doposud nevrátila psa ani neuhradila zbytek kupní ceny. Žalobkyně má navíc důvodné podezření, že žalovaná porušila i smluvní ujednání, kterým se zavázala řádně se o psa starat. Děkuji. Tak, dobře, děkuji vám. Tak, paní Šindelářová, postavte se, prosím. Tak se na všechno podíváme podrobněji a ráda bych si vyslechla vaše argumenty, tedy aktuální argumenty. Prosím, můžete se vyjádřit. Já si myslím, že závazky by se měly plnit. A tady paní žalovaná by měla za psa zaplatit. A to neudělala, tudíž si myslím, o jejím charakteru si myslím své. Děkuji. Tak to určitě si můžete myslet o jejím charakteru cokoliv. Mě budou zajímat fakta, paní Šindelářová. Tak vy máte tedy chovatelskou stanici, ano? Ano, mám. Chovatelská stanice se jmenuje Blue Moon. Ano. Chovám border collie. To jsou takový roztomilí,
lumpíčci, takový chlupatý roztomilý lumpíčci. Ano, pokud vím, jsou to velmi energická zvířata. Ano, ano. Potřebují speciální péči, možná speciální ruku. Ano. Potřebují tu energii dostat ven. Dobře, u toho se zastavovat úplně nebudeme. Zajímá mě, jak často máte štěňata? Teď jsme je měli po 3 letech. A to je teprve druhý odchov. Ano. Opravdu to nedělám pro peníze, paní soudkyně, ale pro radost. Kdyby vám nešlo o peníze, tak proč na mě teď podáváte žalobu? Po co vám jinýho nejde než o peníze? Vy buďte sticha. Tak řekněte mi, kolik bylo štěňat v tom vrhu? Bylo jich celkem 5. Ano. 3 fenky a 2 pejsci. Jednoho Benjamina jsem prodala tady paní Želované. Dobře, když jste ho prodala, měla jste nějaké podezření z toho, že by mohly být nějaké problémy? Ne, neměla. Vůbec ne. Paní na mě působila solidně. Její profil na sociálních sítích mi nic neřekl. Takže jsem důvod prostě k obavám neměla. Důvod k obavám, ano. Vy jste se tady s paní Želovanou, ona za vámi přišla, vy jste se dohodli na tom, že od vás koupí štěně, vy jste vypracovala kupní smlouvu. Paní Procházková ji podepsala, to všechno souhlasí. Ano, dala jsem jí podepsat běžnou smlouvu, kterou dávám podepisovat všem svým klientům. Tu smlouvu dáváte podepisovat klientům při převzetí štěněte? Při převzetí štěněte, ano. Ano. Jaká byla kupní cena štěněte? Kupní cena byla 18 000 korun. Tak, toto je standardní cena, ano? Ano, je to standardní cena. Dobře. Nemáte nějaké rozdílné ceny, co se třeba týká rodokmenu? Není tam nějaké rozdělení? Ano, samozřejmě. Cena se liší podle rodokmenu štěněte. A prostě myslím si, že moje cena odpovídá běžné ceně. Dobře, 18 000 korun je docela, řekněme, za pejska slušná cena. Je běžné, že se rozdělí do více splátek? Určitě, suma? Určitě. Každý klient to chce jinak, samozřejmě. Dobře, jaký splátkový kalendář jste si dohodli? Že prvních 8 000 korun zaplatí paní Želovaná při převzetí psa. Ano. Potom 10 000 korun zaplatí ve 2 splátkách během 6 měsíců. Dobře, takže paní Želovaná vám však nezaplatila z těch peněz vůbec nic? Ne, a pořád se jenom vymlouvala, že... A teď já jsem vám přece říkala, že ty peníze v tuhle chvíli nemám, že to zaplatit nemůžu a že vám to až v tu chvíli, co je budu mít, že vám je zaplatím. Vy jste si ode mě koupila psa a za psa byste měla taky řádně zaplatit. O co se máte starat? O... Přece nemáte právo sebrat psa, když jsem v situaci, kterou nemůžu ovlivnit a vy mi chcete sebrat naše jediné štěstí, našeho psa. Vy těch štěstí máte dohromady 6 a ani o jedno se neumíte řádně starat. A kupujete si psy na dluh a nesplácíte je. Paní Procházková, vy svůj prostor dostanete, nemusíte mít obavu, že byste soudu nemohla sdělit své argumenty. Paní doktorka vás jistě poučila, jakým způsobem postupovat při soudním jednání. Budete odpovídat ale na otázky, které dostanete buď od soudu nebo právních zástupců, ano? Teď zbytečně zdržujete. Tak, paní Šindelářová, paní Procházková vás tedy informovala nebo vysvětlila vám tu situaci. Ona před chviličkou mluvila o tom, že se dostala do nějaké tíživé situace. Sdělila vám, proč nemůže vám jaksi toho pejska splácet? Nejdřív ne, ale po dlouhé komunikaci přes maily mi sdělila, že je v tíživé životní situaci a že nemůže teď momentálně za psa zaplatit. A jestli by to mohla splatit později. To znamená, že vás žádala o to, aby ty splátky se prostě posunuly. Ano, aby... Co jste jí na to řekla? Jaký byl váš postoj? Řekla jsem jí, že jí počkám, ale jenom měsíc. Dobře, a ty peníze vám ani po měsíci prostě nepřišly, nedostala jste je? Samozřejmě, že jsem je nedostala. A paní Procházková dělala mrtvého brouka. Dobře, tak... Ta kupní smlouva, kterou tedy mám ve spise, tak ta hovoří o tom, že v případě nesplnění závazku na straně kupce je prodávající oprávněn požadovat navrácení psa, přičemž první splátka propadá jako smluvní pokuta. Proto tedy předpokládám, požadujete navrácení psa? Ano, samozřejmě, protože paní Procházková porušila 2 body smlouvy. A to jaké?
porušila vlastně, že se o psa řádně nestará. Ano. A nedostala jsem ještě do deška zaplaceno, že jo? Dobře, řádně nestará, co si pod tím mám představit? Já si myslím, paní soudkyně, že člověk, který se obhajuje tím, že nemá peníze, tak nemá na to, aby mohl pejska zaopatřit, aby mu mohl koupit správné krmivo anebo třeba očkování. Že jo? Takovému člověku přeci já nemůžu pejska nechat. Chci Benjamina zpět? Dobře, vy tedy se domníváte, to jsou vaše domněnky, vy se domníváte, že pes je chován tedy v nevhodných podmínkách. Samozřejmě, ale já se nedomnívám, já to vím. Tak dobře, to už jste soudu sdělila v tuto chvíli, mě zajímá. Než jste přistoupila k tomuto kroku a podala žalobu k soudu, hovořila jste o tom, o celé situaci s paní Procházkovou, řekla jste jí, že budete chtít navrácení pejska? Samozřejmě jsem zkoušela s paní komunikovat. S paní Žilovanou. Nekomunikovala, jako bylo s ní obtížné se nějak domluvit a myslím si, že proto jsme zde. Dobře. Dobře, děkuji vám, paní Šindelářová, mně to bude stačit, můžete se posadit. Tak, paní doktorko, předneste své vyjádření k žalobě. Vážený soude, moje mandantka pokládá tuto žalobu za naprosto předčasnou. Žalovaná procházela velmi těžkým životním obdobím a pouze díky tomuto nestačila splatit celou sumu kupní ceny. Žalovaná naprosto odmítá, že by se o psa dobře nestarala. Její psi žijou v naprosto standardních podmínkách a není to tak, že by nechtěla uhradit, ale chce poprosit o posečkání, aby mohla. Ale já už jsem jí čekala dost dlouho. Celou částku. Tak. Dobře, děkuji vám, paní doktorko. Paní Šindelářová, vy jste svůj prostor dostala, teď je řada jaksi na argumenty ze strany paní Procházkové. Tak prosím, postavte se, paní Procházková. Můžete se ke všemu, co jste vyslechla, i k samotné žalobě vyjádřit. Ano, paní soudkyně, já jsem opravdu zpátku nezaplatila. Je to kvůli tomu, jak už jsem předtím říkala krátce, že jsem se dostala do situace, kterou bych nikomu nepřála. A, dobře, abych si v tom udělala trošku jasno, vy jste jakýsi základ za toho pejska zaplatila a zbylé dvě splátky jste již nebyla schopná uhradit, ano? Přesně tak to bylo. Výhledově hodláte tu částku ano, uhradit? Ano, jistě, jako já mám v plánu dál splácet, jenom bych potřebovala víc času a také bych potřebovala... Ale já jsem vám dala dost času na to, abyste to zaplatila. Tak si nemáte kupovat psa, když na ní nemáte. Já jsem na toho psa v tu chvíli, kdy jsem ho kupovala, měla tak, a netušila jsem. Na to se právě chci zeptat. Ve chvíli, kdy jste si pejska pořizovala, tak jste nebyla v tíživé životní situaci, bylo všechno v pořádku, to znamená, že jste si myslela, že to budete moci všechno platit, ano? Do tíživé životní situace jste se dostala až ve chvíli, kdy jste měla zaplatit první splátku. Víceméně ano. Za 3 měsíce poté, co jsem podepsala tu kupní smlouvu, se prostě začaly dít úplně jako neočekávané věci. A musím se zeptat, jaká ta životní situace ve vašem životě nastala, že jste tedy nebyla schopná toho pejska i po podepsání smlouvy zaplatit? No, zemřel mi manžel a zůstala jsem sama s 2 malými dětmi a vlastně úplně bez prostředků. A to jsem všechno tady paní Šindelářové dávala vědět. Tak dávala jste jí to, samozřejmě velmi složitá situace. Víte co, jako po těch 3 měsících já jsem měla prostě úplně jako jiný věci v hlavě a je pravda, že jsem jakoby ze začátku jí o tom neinformovala, prostě mi to úplně vypadlo z hlavy, protože jsem řešila jako něco úplně jiného. To není pravda. Mnohem důležitějšího v tu chvíli. Jak jste reagovala vy, když vás tedy naopak kontaktovala paní žalobkyně, že jste v prodlení? Ona říkala, že mi s tou splátkou počká a pak z ničeho nic zašla tu situaci strašně hrotit. Ale já jsem čekala jsem díl jak měsíc, protože mi samozřejmě ani po měsíci nepřišla na účet ani jedna splátka. Teď jsem vám potom psala, že prostě nemůžu. Pak jste dělala mrtvýho brouka. A pak mi začala ještě vyhrožovat tím, že mi chce psa sebrat. Dobře, vy jste, ale jak jsi slyšela, já jsem tady citovala z té kupní smlouvy, že to v té kupní smlouvě je tento bod. Nechcete, paní žalovaná, pejska paní žalobkyni vrátit, ano? No samozřejmě, že ne. Teď si vemte, děti přišly o otce a teď mají přijít o psa, kterého mají strašně rádi. To přece jim nemůžete udělat.
Jak to máte s ostatními pejsky? Máme dalších pět psů. A splácíte nějaké, nebo? Ne, ty jsou všechny ty psy jsou už dávno splacení. Finanční povinnost mám jenom splatit tady ten dluh, který jsem prostě nebyla schopná splatit. Dobře, máte představu, v jakém časovém horizontu byste byla schopná pejska zaplatit? No, už jsem si nějaký peníze ušetřila, dokážu si představit, že do dalšího půl roku bych byla schopná psa uhradit, mám našetřeno, něco jsem si půjčila od příbuzných a od kamarádů. A hlavně nám toho psa, prosím vás, neberte, teď. Dobře, zeptám se, velkým argumentem ze strany paní Šindelářové je, že ti pejsci nežijí v dobrém prostředí. Z vašeho pohledu je všechno v pořádku, mají pejsci, tedy konkrétně Benjamin má vše, co potřebuje. Ano, je to úplně v pořádku. Dobře. Jediné, co by mi mohl někdo vytknout, možná, že chovám psy na zahradě, nesmí do domu, ale připadá mi to jako naprosto běžná věc, která se dělala dřív, dělá se dobře. I dnes. Děkuji vám, mně to bude stačit, paní Procházková. Můžete se posadit. Pane doktore, vy máte otázky k paní Procházkové? Ano, ovšem. Tak, prosím. Děkuji. Paní Procházková, mohu vás poprosit, abyste se postavila? Takže, abych to trošku shrnul. Ono by se dalo pochopit, že jste se dostala do nelehké životní situace a tím pádem do insolvence. Jenže nelze tolerovat váš přístup k mé mandantce, protože vy od samého začátku jste v konfliktu s mou mandantkou a pořád posouváte ty termíny splátek. Jste si toho vědoma? Jsem si toho vědoma. Já si vždycky myslím, že ty peníze nějak schrastím dohromady a pak to prostě nevyšlo. Vím o tom. Dobře, ale když vás má mandantka kontaktovala písemně, e-mailem, pokud se nepletu, tak vám trvalo 2 týdny, než jste jí vůbec odpověděla. Když jste jí konečně odpověděla, tak jste nějakou komunikací došli k tomu, že jste si vyžádala další měsíc na splacení té první splátky. Říkám to správně, ano? Jenže ani potom jste nezaplatila, nedala jste vědět, že jste pořád insolventní a opět jste říkala, že nemáte peníze a znovu jste to chtěla posouvat. A takhle to trvá už celý rok. Tak se nedivte, že jsme skončili tady. Paní žalovaná, vy víte velmi dobře, že tady je jeden další problém, který už vlastně jsme zmínili na konci naší žaloby. A to je ten, že vy se o toho psa řádně nestaráte. Přičemž ve smlouvě je vyloženě klauzule, že se budete o toho psa starat tak, jak je potřeba. Já vůbec nechápu, jak na tohleto paní Šindelářová přišla. No, držíte ho v nevhodných podmínkách. A ona se k nám nebyla nikdy podívat, jak ona ví, v jakých podmínkách toho psa drží. Ty informace jsou z jiného zdroje, paní žalovaná. Kde toho psa držíte? Máme ho na zahradě, stejně jako ostatní psy. Ano, máme na zahradě. Jenomže já bych tedy normálně, když mi někdo řekne, mám psa na zahradě, tak si představím nějakou travnatou plochu, podle možnosti větší. Jenomže vy to máte dvorek, já nevím o jakých rozměrech, který je zablácený, kde žije ten pes s dalšími 5 psy, které jste zmiňovala. Brodí se v tom blátě, jsou špinaví, neupravený, vyzáblí, protože je pořádně nekrmíte. Chápu, pokud jste v insolvenci, tak... Jak jste na tohle všechno přišli? Nepředbíhejme, paní žalovaná. A co je nejhorší, tak ti psi nemají ani pořádný kotec. Oni ano, spí v klecích, do kterých prší. Mají přístřešek se slámou, do kterého neprší. A když trošku zaprší, tak samozřejmě travnatá zahrada. Když si to představte, když je tam 6 psů, když máte 6 co se psů, stane? Ano. Co se stane s trávou, když týden prší? Tak ti psi ji zničí, ano. Ale teď mohu prozradit tedy, odkud to víme, protože ty fotografie vaší zahrady obletěly přes sociální sítě snad celý svět, takže všichni o nich ví. A je z toho zcela patrné, v jakých podmínkách ti psi u vás žijí. Ta fotka je naprosto zavádějící. To musel fotit, já nevím, kdo to fotil, někdo to vyfotil, když zrovna zřejmě prostě 2 týdny pršel, já vím, ho, jaký fotce. Dobře, mluvíte. Aha, výborně, takže vy potvrzujete, že ta fotografie je z vaší, jak vy říkáte, zahrady? Už říkáte, jak my říkáme. Samozřejmě je to fotka z naší zahrady. Je to fotka z vaší zahrady. Ale na té zahradě je to, ta fotka je úplně scestná. Takhle to u nás na zahradě nevypadá prostě 99% roku. Dobře, to je jedna záležitost, ale další věc je ta, že vzhledem k tomu, že jste v insolvenci, tak ti psi jsou podvýživení. A to je z těch ale obrázků také patrné. Ale nejsou podvýživení, to vůbec není pravda. Když si to vemte, mě zemřel manžel, děti mám sama a ještě mi... A paní mi tady pořád vyhrožuje tím, že mi chce sebrat našeho psa. Protože vidím, jak ty psy trpějí.
Paní žalovaná, jak to můžete vidět, jste u nás vůbec nebyla. Paní předsedkyně, já bych rád upozornil na jednu důležitou informaci. Vy jste teď vyslovila, že vám zemřel manžel. Trváte na tom? Paní žalovaná, vy si přibarvujete tu realitu tak, že vytěsňujete fakta. Vám manžel neumřel, on od vás odešel. To je rozdíl. Za jinou ženou, ačkoliv to je opravdu velmi nepříjemná a bolestivá situace, tak fakta říkají toto. Paní Procházková, je to skutečně tak, jak tady právě sdělil před soudem pan doktor? Ano, je to pravda. To znamená, že jste manžela nepochovala? Ne. Odešel za jinou ženou. Myslíte, že mi to je prostě příjemný to říkat takhle na veřejnosti? Dobře, určitě ne. Nicméně vy jste soudu sdělila, že vám umřel manžel a soud k této informaci podle toho přistupuje. Podle toho soud přistupuje také k vám. Ale pořád já vás požádám o přesné a konkrétní vyjádřování před soudem. Ano, takže manžel mi nezemřel, odešel za jinou ženou. Dobře. Ale to pořád nemění. Dobře, toto nemusíme dále rozebírat. V každém případě opravdu asi jste se dostala do tíživé finanční situace, protože jste byli dva, najednou jste na všechno sama finančně. Dobře, nicméně je dobře, že se toto jasně vyjasnilo, že se toto verifikovalo. Pane doktore, vy jste také hovořil o důkazním materiále, tedy že jak jste viděl jakousi fotografii, vy máte sebou tu fotografii, aby byl také obeznámen soud? Paní předsedkyně, ovšem ten důkazní materiál mám tady, my jsme ho získali teprve před jednáním, tak bych ho rád založil krátkou cestou. Dobře, soud bude taky rád. Můžete přistoupit. Děkuji. Paní doktorko, chcete nahlédnout? Ano, jistě. Děkuji. Tak, děkuji vám. Můžete se vrátit na místa. Tyto fotografie budou založeny do spisu jako listinný důkaz. Pane doktore, máte-li další otázky, tak prosím pokračujte. Paní předsedkyně, za mě je to všechno. Já bych jenom rád připomněl, že paní žalovaná, ačkoliv je v tíživé životní situaci, tak se pokusila pomocí lží obhájit. My nadále trváme na vydání psa své původní majitelce, mé mandance. Děkuji. Dobře, děkuji vám. Paní doktorko, vy máte otázky ke své mandantce? Ano, jistě. Prosím, ještě zůstaňte stát. Tak tedy, paní žalovaná, protistrana zde neustále tvrdí, že chováte psy ve velmi nevyhovujících, nestandardních podmínkách. Je to pravda? Není to pravda. To je to, co se tady snažím říct, že my máme psy venku, na tom prostě nevidím nic špatného, nebo vidíte vy na tom něco špatného, že ne, já myslím, že pro psy je naprosto přirozené být venku, pokud vím, tak máte pro ně udělaný přístřešek, tedy zastřešenou plochu, kde jsou slavníky, do kterých se mohou kdykoliv zahrabat, aby jim bylo teplo. Psy mají svůj výběh, vždy mají připravenou vodu a krmíte je kvalitními granulemi, je to tak? Já vůbec nevím, jak na to, nebo vím podle té fotky, ale paní Šindelářová se k nám prostě nebyla nikdy podívat, kdyby se aspoň přišla podívat, jak no. Jistě, protistrana se zde ohání jednou fotografií, na které je vidět, jak se zabahněný psi, ano, je tam vidět zabahněný prostor, ve kterém psi běhají. Nicméně dá se to vlastně říci, že se jedná o nesprávnou interpretaci jedné jediné ano. fotografie. Psychováte přeci v naprosto standardních nejsem podmínkách. Prosím vás, jenom čistě. Prosím kvůli vás, nechte mě domluvit. Jediná. Kvůli několika dennímu dešti se stalo bohužel to, že se prostor rozbahnil. Je to tak? Ano, je to tak. Vážený soude, moje mandantka opravdu chová psi ve velmi standardních podmínkách. Naprosto si není vědoma toho, že by nějak porušila pravidla dobrého zacházení s čistokrevnými psy. Tato fotografie je podle nás velmi zavádějící. Dobře, ale má svou vypovídající hodnotu, to určitě. Ano, to znamená, že více otázek paní Procházkové mít nebude. Ke své mandance nemám dobře, ráda, bych položila několik otázek. Ano, můžete se posadit, paní Procházková, paní Šindelářová, postavte se prosím, paní doktorko, je to vaše. Paní žalobkyně, vy se zde tváříte jako podvedená žena, které nikdo
nebo tedy někdo nezaplatil, ano. Jenomže vy sama nesete na celém tomto konfliktu taky svůj podíl viny, že ano? Ne, nemyslím si. Jednala jsem podle nejlepšího uvážení a vědomí. Podle nejlepšího uvážení a vědomí, já myslím, že jste určitě zcela jistě ocenila některé body smlouvy. Narážím zde na to, že vy zde chcete najednou psa vrátit, přitom předtím jste se ho snažila co nejrychlejším způsobem zbavit. Nevím, o co vám jde. Myslím si, že to jsou dvě úplně odlišné věci. Předtím jsem se chtěla, ano, psa co nejrychleji zbavit, protože už byl dost velký na to, aby zůstával ve staré rodině a potřebovala jsem mu sehnat nový majitel. Když vy jste mě prosila skoro, abych si Bena vzala, že na ní nemáte místo, že potřebujete peníze. Když jsem za váma byla a vy jste říkala, hlavně si ho vezměte, už ho tady nemůžu mít, nemám na něj žádný místo a teď ho chcete zpátky, když si úplně protiřečíte. Ne, to jsou úplně odlišné věci zase. Čem jsou to odlišné věci? Paní Žilovkyně, vy jste chtěla pejska co nejrychleji udat. O pejska nikdo neměl zájem, proto jste se rozhodla jednat rychle a bezmyšlenkovitě. To není pravda. Já myslím, že je to pravda, protože vy jste upustila od některých zaběhnutých zásad. Vy jste zaprvé moji mandantku nikdy neviděla ani naživo. Za druhé jste jí dala slevu 2000 korun a za třetí jste ze smlouvy vypustila několik bodů. Tak mi neříkejte, že jste postupovala uváženě a podle zásad vaší standardní smlouvy. Pro boha, no tak jsem jí dala slevu. No. Odpustila jsem pár zásad od smlouvy nepodstatných samozřejmě. Ale Žalobkyně, pokud jste, jak o sobě tvrdíte, profesionální chovatelka, tak byste si měla zájemce o pejsky vybírat velmi uvážlivě a podle určitých zásad. Velmi pečlivě byste si měla ověřit, komu pejska dáváte, když ho potom chcete vrátit zpět. Pokud máte pocit, že moje mandantka nějak chová psi v rozporu s vaším očekáváním, tak potom byste si měla přiznat, že za to můžete i vy sama. To je absurdní. Děkuji, nemám dalších otázek. Tak děkuji vám. Pane doktore, určitě máte otázky ke své mandantce, tak prosím, můžete začít. Prosím vás, paní Žalobkyně, když bych navázal na paní kolegyně, vy jste si ověřovala osobu paní žalované, co je zač, jak se chová? Ano, samozřejmě. Paní na mě působila dojmem solidní osoby. Samozřejmě jsem si ji ověřovala na sociálních sítích, zkoumala jsem její profil, jestli tam nenajdu nějaké špatné recenze, nějaké špatné negativní informace. A vlastně nenašla jsem nic špatného. Nenašla jste nic. Byla jste i v místě jejího bydliště se podívat? Předpokládám, zahradu jste asi neviděla, protože tam, jak jsem to viděl zvenčí, tak normálně z ulice tam není vidět. No nebyla tam, jenom vychází z té fotky, když jsme to už předtím říkali. Dobře, ať už byly ty okolnosti toho prodeje jakékoliv, je jedno, jestli, jak říkala protistrana, jste se snažila toho psa zbavit nebo ne. Držme se striktně meritu věci a tím je, že vám paní žalovaná dosud nezaplatila a za další porušila další bod smlouvy. Je jedno, jestli jste z té standardní smlouvy vypustila několik bodů. O to tady vůbec nejde. Takže protistrana se také snažila zlehčovat ten argument, že drží psa v nevhodných podmínkách. Ale vy nejste sama, kdo si povšiml toho, že ty podmínky pro psy nejsou vhodné. Ano. Nejsem sama, kdo tu fotografii viděl. A na sociálních sítích toho se o tom mluví jako o regulérním týrání. Tahle kauza hýbe internet. Ano, samozřejmě. Ano? Bohužel, ano. Bohužel. Je to teď docela z nás nějaký idiot. Vyfotí naší zahradu po asi zřejmě, já nevím, 3 týdenním, 2 týdenním dešti. Dá to na internet a hned se z toho bůví, jaká kauza. Vy se máte starat o včasnou platbu. Už to mám dost.
Paní předsedkyně, já nemám další otázky na mou mandantku, jen bych rád opět podotknul to, že opravdu z právního hlediska došlo k porušení smlouvy minimálně ve dvou bodech. Záležitost, která se týká těch podmínek, ve kterých psi žijí, počkali bychom ještě na výpověď našeho svědka. Dobře, děkuji vám. Můžete se posadit. Jednání pokračuje v dokazování výslechem prvního svědka. Soud předvolává svědka Luboše Hrdličku. Dobrý den, paní soudkyně. Tak, dobrý den, pane svědku. Pane svědku, v jakém vztahu jste k oběma účastnicím jednání? Tak, paní žalovaná je moje sousedkou. Paní žalobkyni vidím dnes poprvé, ale už si spolu píšeme na sociálních sítích nějakou dobu. Vy vidíte paní žalobkyni dnes poprvé. Dobře, vy jste se rozhodl přistoupit před tento soud ke svědecké výpovědi. Navrhla vás strana paní žalobkyně. Tam asi bude nějaký důvod. A zajímá mě ten důvod v případě, že ji vidíte dnes poprvé tedy. Vlastně tu kauzu celou jsem dal já na sociální sítě. Chtěl jsem... Dobře, no. Chtěl jsem vlastně zkontaktovat všechny chovatele psů, které tady paní Procházková vlastní. Přičemž jsem narazil tady na Markétu. Ty jsi dělal tu fotku na sociální sítě? To jsi byl ty? Co mi máš co šmírovat za hradu? Co se zbláznil nebo co? Hele, bylo to nutné, Deniso, nezlob se. Ale to bylo nutné. Co pak máš právo mi fotky dělat ze zahrady nebo co? A ty máš právo žít... Ale teď víš, jak moji psi žijou, jako bys to nevěděl. Není ti hamba. Jako bys nevěděl, jak... Zrovna ty bys mohl dobře vědět. Já tady odpovídám paní soudkyni, ne tobě. Tak, dobře. Takže je jasné tady z této vaší diskuze, že vy jste autorem té fotografie, která se dostala taky na Můstu. Kterou jsem viděla, to můžete tedy potvrdit, ano? Pak jsem chtěl oslovit všechny ty chovatele psů, které vlastní paní Procházková. Tam jsem narazil na Markétu. Zjistil jsem, že žádá, nebo chce podat žalobu na jistou neplatičku. Dobře. Dobře, mě tady tyto vlastně informace asi budou stačit. Předám slovo rovnou vám, pane doktore. Vy jste navrhl tedy svědka, tak... Můžete začít s výslechem. Děkuji za slovo. Pane svědku, dnes jste přišel, my jsme tady měli výslech mé mandantky a ptal jsem se, jestli se nějak ověřovala, v jakých podmínkách paní žalovaná ty psy chová. Konstatovali jsme, že z ulice není vidět k ní do zahrady, nicméně vy jako její soused do té zahrady vidíte. Ano, no, bohužel. Takže vy jste vlastně korunní svědek, vy jste... jako soused neustále konfrontován s tou situací, jak to tam vypadá, vlastně jste rozvířil i to téma na sociálních sítích, ano? No už jsem se na to nemohl koukat, prostě jsem se rozhodl ten pozemek, ten prostor, kde ti psi žijou, vyfotit a zveřejnil jsem si ho na svém profilu. Okamžitě prostě lidi začali psát, jo, nebylo jim to... Nevíte, víte, proč tady vůbec je? Víte to? Ten je tady úplně z jiného důvodu. Ale přečti si ty komentáře, jak reagují na tvůj pozemek, kde ty psi chováš. Bylo hamba tady vůbec vylézt ven. Nicméně tady je důležité zdůraznit, že má mandantka podala svou žalobu nezávisle na tom, že byste něco zveřejnil na sociálních sítích. To je pouze doplňující tak informace. Tak jak jsme si už vlastně materiál. V průběhu psali, tak jsem zjistil, že paní Markéta chce podat žalobu tady na paní Procházkovou, že ji nezaplatila psa. Ano, ano. A to ještě nevěděla, v jakých podmínkách vůbec ten pejsek dobře. Přejdeme prosím vás přímo k těm podmínkám. Popište prosím vás, konkretizujte, v jakých podmínkách ti psi žijí na dvoře. Je to opravdu, promiňte mi to slovo, je to opravdu hnus. Přijde mi, jak by tam žili spíš prasátka než psi. Jakmile trošku zaprší, ano. Ti psi se tam prostě valejí v bahně, v popas, je mi opravdu líto, není tam žádná tráva, nemají se kde skovat, žádné kotce jasně, tam nemá. Třeba po hlavu, nejsou tam ne, žádné kotce a tam jsou 24 hodin denně. Tam plavou v tom bahně zřejmě, nebo ano. Co? Tady ty se vůbec o ně nestaráš, prosím tě. Já jsem neviděl, že by si šla s ním někde na procházku. Ne, a když jsme spolu žili, tak to ti bylo jedno nebo co? Teď konce co vytasíš nebo tady co? Tady vytahuješ, to je historie. Mluvím teďka proto tady. Proto tady seš, proč dáváš fotky? Psi, ty vyfotíš jednu fotku. Z mýho pozemku, když pršel, teď víš, že ta zahrada je úplně v pohodě. Se mi tady mstíš za úplně jiný věci. Ale když si nemůžu starat obsi, tak si nepořizuj. Jako bych toho neměla málo, teď ještě budu poslouchat tady tvoje nějaký zhýralý starý věci, které nemáš vyřešený sítí, sám za sebe. Pokud vím, tak se ozvala i jedna chovatelka, která chce podle navrátit... Podle té fotky, to je furt ta jedna hloupá fotka, kterou on vyfotil. Chovatelka, která chce navrátit psa zpět. Tak, protože doktore, viděla tady tu fotku, které tady milej Luboš vyfotil ze své zahrady, když dva týdny pršelo. Já tak, jsem si říkala, odkud je to focený.
Paní Procházková, paní Šindelářová, v tuto chvíli probíhá výslech pana svědka a soud by se rád něco dověděl, nějaké podstatné argumenty. To, co jste si právě vyměnili, bylo úplně zbytečné, protože to všechno už jsme slyšeli. Tak, pane svědku, vy jste chtěl ještě něco doplnit, prosím? No, jednoho dne jsem si vlastně vzal tady od paní Procházkové štěně, protože mi ho bylo strašně líto. Viděl jsem, v jakém stavu tam prostě je, bylo zavšivené, špinavé. No a pak mi to všechno došlo. Ona se živí tím, že ty si množí. Myslíte jako, že má množí? Ano, dělá to pro zisk. Prostě množí psy a takhle si vydělává. Paní předsedkyně, další otázky nemám. Já si myslím, že je zcela zjevné ze svědecké výpovědi, jaká je realita. Nadále trváme na vydání psa zpátky majitelce. Děkuji. Dobře, děkuji vám. Paní doktorko, vy máte otázky k panu svědkovi? Ano, zcela jistě mám. Ráda bych hned od začátku uvedla, že to, co jsem nyní slyšela, byste musel, pane svědku, prokázat. Od vás je opravdu velice, že moje mandantka psi množí, jen abyste věděl, o čem mluvím. Od vás je velice odvážné přestupovat před soud a tvrdit zde, že jste bez vědomí mé mandantky vyfotografoval její pozemek a ještě jste ho bez jejího vědomí vystavil jste ho na sociální sítě. To mi jedno, co si myslíte. Já jsem věděl, že dělám dobrou věc, takže jsem prostě zariskoval. Vám je to jedno, ale vaše jednání každopádně bylo nezákonné a moje mandantka by vás mohla za to právě udat k soudu. Klidně, ať to udělá, já se ji nebojím. Klidně, ať to udělá. Dobře, takže vy si myslíte, že jste zcela nezaujatý v této kauze, ano? Jasně. Nevidím v tom jiný důvod, dej mi čistě o ty psy. Takže nemáte žádný důvod se mojí mandance mstít? Mstít? Nevím, jak to myslíte. No, tak já vám to vysvětlím, jak to myslím. Poslouchám. Pokud vím, tak vy jste tvořili před více než 5 lety s mou mandantkou pár. Jo, to myslíte tohle? Jenže moje mandantka se krátce před vaší svatbou rozhodla odejít k jinému muži. No, to se stává. No. A zrušila se svatba. Moje mandantka odešla a vy to komentujete jako, že to se stává. Ale já si myslím, že vy jste zcela zaujatý svědek a že se tady mé mandance prostě snažíte tímto způsobem mstít. A že vaše... A to bahno ti bylo jedno, když vaše svědectví v té době ještě takhle se s ním se nedá považovat za relevantní. To je váš názor. Já prostě mě jde čistě o dobro těch psů. Mě tady paní nezajímá. Nám se zdá výpověď pana svědka zaujatá a každopádně ji nepovažujeme za relevantní. Tak dobře, děkuji vám. Pane svědku, váš výslech je tedy u konce, můžete se posadit. Jednání pokračuje v dokazování výslechem druhého svědka. Soud předvolává svědkyni doktorku Radanu Novákovou. Dobrý den, paní svědkyně, v jakém vztahu jste k oběma účastnícím jednání? Vlastně tady Denisa je moje kamarádka a vlastně jsem je veterinářka jejich psů a paní žalobkyni vůbec neznám. Tak stýkáte se často s paní Procházkovou? Poměrně často, většinou tak během 14 dnů, dvakrát, jednou, dvakrát. Dobře, vy jste kamarádka, navíc lékařka. Myslím tedy veterinářka. Jak jste obeznámena s poměry paní žalované? Poměrně dobře, protože vlastně jsem veterinářka jejich psů. Jejich 6 psů. Jejich 6 psů, takže vlastně vím všechno. Tak víte všechno, víte také, že jaksi, proč tedy vznikla tato žaloba, že nedošlo k zaplacení toho Benjamina, kterého určitě také znáte. Ano, to vím. Ale vlastně to bylo i z důvodu vlastně, že se dostala do, vlastně měla krize v rodině, vlastně zemřelý manžel, takže vlastně zůstala sama s dětma. Tak paní svědkyně, vy pokud jste tedy kamarádka, tak určitě víte, co se stalo, tedy co jaksi se přihodilo v životě paní Procházkové, určitě to nebylo úmrtí manžela. No to... opustili, vlastně odešel. Tak, buďte tak laskavá, vyjadřujte se přesně, protože jako svědek, pokud vypovídáte nepravdivě před soudem, tak se vystavujete postihu, trestnímu postihu. To jen tak připomínám, to poučení, které jste jaksi získala předtím, než jste vstoupila do této soudní síně, tak pozor na to, ano? Ano.
Tak, dobře, děkuji. Mně to tedy bude stačit, tato kusa, jakási výpověď vaše. Předám slovo vám, paní doktorko, prosím. Děkuji. Paní svědkyně, jaký názor máte na celou záležitost, kterou zde dnes projednáváme? No, co říct, že vlastně ty kauze, vlastně ty fotky, tak ta je úplně strašně nafouknutá, protože vlastně to bylo v době, kdy pršelo, takže by vlastně bylo bahno všude, kde vlastně jakoby je pozemek a to taky. Ano, ano. Řekněte mi, prosím vás, vy o tom víte, že zde má mandantka prosila paní žalobkyni, aby s termínem splátek posečkala? Ano, to vím, ale paní žalobkyně vůbec jako neměla soucit, že pochopení, že prostě je sama s dvouma dětma a že prostě má polorozpadlý barák, vůbec ano, jako vy tedy znáte situaci mé mandantky, ano, její životní situaci. Dobře, moje mandantka také uvedla, že k pejskům a speciálně k Benjaminovi má vřelý citový vztah a že také její děti mají tohoto psa rády. Co si o tom vymyslíte? No určitě, strašně ho milujou, jako kdyby jim ho vzala, tak jako paní tady úplně tak vůbec jako to. Vy jako veterinářka se k tomu celé jistě můžete vyjádřit. Myslíte si, že moje mandantka má psy zanedbané? Určitě nemá. Určitě nemá. Když je jakýkoliv problém. Když je jakýkoliv problém, tak mě zavolá, že jsem i na telefonu, že vlastně jí poradím, když tak. Jste opravdu veterinářka? Ano. Opravdu? Máte na to papíry? Protože jako v životě jsem se nesetkala s takovouhle veterinářkou, která by ve mně vzbuzovala takovýhle pochyb. Jako. No nic, na váš názor jsme se nyní. Já zase s majitelkou chovatelské stanice, která si pořádně ani nověří podmínky, kam dává psa. Pojďme tedy dále. Myslíte si tedy, že jsou psi chováni v nevhodných podmínkách? Ne, znáte určitě podmínky, ve kterých znám, mají tam dobré podmínky, akorát prostě někomu možná vadí, že prostě psi nemá doma v baráku, což je jako tak jako. Tedy můžete potvrdit, že má mandantka se svým psům zcela normálně věnuje, ano, že je nezanedbává, ne, vůbec, očkovaný, má je očkované, chodí tam na prohlídky, ano, červené. Když je nějaký problém, už jste řekla, zavolá, tak vám zavolá. Ano. Dobře, já tedy myslím, vážený soude, že je zcela zjevné, že z hlediska veterinární péče je vše naprosto v pořádku a i paní veterinářka potvrdila, že podmínky, ve kterých psi žijí, jsou naprosto standardní, že nijak nevybočuje z normálu a moje mandantka se tedy dostala do problému pouze kvůli své tíživé životní situaci a tím pádem by bylo vhodné, kdyby paní žalobkyně posečkala ještě chvíli se splacením té celé sumy. Dobře, děkuji vám, paní doktorko. Pane doktore, vy máte otázky ke svědkyni? Ano, děkuji. Paní svědkyně, chápu, že mít diplom je jedna záležitost, a druhá věc je pak praxe. Já jsem se na vás informoval v místě vašeho bydliště i v místě vaší praxe a nemáte tam zrovna dobrou pověst. No tak jako, jestli dáte na řeči, já nevím, nějakých babek nebo prostě nějakých povídaček. No, vy tomu říkáte možná povídačky, já tomu říkám veřejné mínění. A to veřejné mínění je takové, že lidi k vám se svými zvířaty nepřijdou. Z jednoho důvodu, protože vám nevěří a to je právě také důvod, proč krachujete. Proč vaše veterinární ordinace prostě krachuje a máte spousty dluhů. Nebo to chcete rozporovat, to jsou běžně dohledatelná fakta. No to určitě jsou, ale ano, sem to vůbec nepatří. Tady se jedná o psa, o Benjamina, ale. Já si myslím, že to sem patří, paní svědkyně. Protože pakliže vy tady vystupujete způsobem, kdy se prezentujete jako na slovo vzatý odborník a dobrý veterinář, tak tohle vás staví do nepříznivého světla, protože kvůli pověsti špatné veterinářky k vám lidi nechodí. A to je prostě holý fakt. To je celá pravda o tom, jaký jste odborník. No, že ke mně nechodí pár lidí, ale chodí ke mně taky lidi, chodí. Chodí, nicméně vy jste, vaše ordinace je v insolvenci. Ale to sem nepatří.
To sem patří, protože vy jste se prostě rozhodla, že sem přijdete podpořit svou kamarádku. Sama jste řekla, že jste kamarádka. No ano, kamarádka a veterinářka. Ale z toho hlediska to vaši výpověď pochybňuje. Nevím, jestli si to uvědomujete. Vy tu nesvědčíte jako odbornice, ale jako kamarádka paní žalované. No to... To se vůbec neodporuje. Prostě jsem hloupá. Paní svědkyně, jinými slovy, kdyby tady stál místo vás, to je jenom takové přirovnání, kterýkoliv laik z vesnice, tak ta výpověď bude mít stejnou hodnotu. To je jedno, že vy k tomu máte diplom. Samozřejmě, vy k tomu dovedete říct i ty odborné údaje a podobné věci. Nicméně je z toho zcela na první pohled patrné, že vy tady vypovídáte jako kamarádka, která přišla podpořit svou kamarádku. To je vše. Děkuji. Tak děkuji vám. Děkuji, paní svědkyně, váš výslech je u konce, můžete se posadit. Právní zástupci, máte nějaké další návrhy na doplnění dokazování z vaší strany? Nikoli, děkuji. Tak děkuji vám. A z vaší strany? Ne, děkuji. Děkuji vám. Soud usnesením prohlašuje dokazování za ukončené. Tak v tuto chvíli je čas na vaše závěrečné návrhy, pane doktore. Děkuji. Vážená paní předsedkyně, považujeme za prokázané, že paní žalovaná porušila hned dva body kupní smlouvy. Za prvé, nezaplatila řádně dvě splátky kupní ceny psa, za druhé považujeme za prokázané, že žalovaná chová psa a drží toho psa v nevhodných podmínkách, čímž porušuje další bod kupní smlouvy. Na základě kupní smlouvy tedy žalobkyně využívá svého práva a žádá navrácení psa zpátky. Děkuji. Tak dobře, děkuji vám. Váš závěrečný návrh, paní doktorko? Vážený soude, my i nadále se žalobou nesouhlasíme. Paní žalovaná sice přiznává, že psa nezaplatila v řádném termínu, avšak považujeme také za prokázané, že jí to neumožnila její těžká životní situace. Dlužnou částku doplatí jen, jak to bude možné. Zároveň odmítáme tvrzení, že by se žalovaná nestarala o psa řádně a žádáme zamítnutí žaloby. Děkujeme. Tak děkuji vám. Soud rozhodne. Přítomní, povstaňte. A vyslechněte rozsudek jménem republiky. Za prvé, žalovaná je povinna vydat žalobkyni psa Benjamina Blue Moon do 3 dnů od právní moci tohoto rozsudku. Za druhé, žalovaná je povinna zaplatit žalobkyni náhradu nákladu řízení ve výši, která bude stanovena v písemném vyhotovení do 3 dnů od právní moci tohoto rozsudku. Tak můžete se posadit. A já vám sdělím krátké odůvodnění právě vyneseného rozsudku. Žalovaná, tedy paní Procházková, porušila smluvní ujednání, když nezaplatila kupní cenu tak, jak se obě strany dohodly. Paní Šindelářová právoplatně odstoupila od smlouvy, to určitě, a proto máte právo na to, aby vám paní Procházková psa vydala zpátky. Nikdo nemůže žalobkyni nutit, aby žalované odpustila platby či předložila splátkový kalendář, když ani předchozího posečkání nevyužila. Žalovaná tvrdila, že něco našetřila a žalobkyni uhradí, alespoň část, zůstalo však pouze u tvrzení. Soud proto žalované neuvěřil, že jsou její slova míněna vážně. Tak děkuji vám. Soud skončil, můžete odejít. Markéta odešla ze soudní síně jako vítěz. Měla upřímnou radost, že Benjamina zachránila ze spáru ženy, která své psy týrá na malém rozbahněném dvorku. Denisa byla zdrcena. Nečekala, že by soud mohla prohrát. A to nevěděla, že to nejhorší teprve začne. Celá kauza totiž ještě měla svou dohru. A Denisa pak u soudu stála ještě dvakrát. Jednou, když po ní další chovatelka požadovala navrácení Fenky, a podruhé, když musela čelit žalobě zatýrání zvířat. Když se toto všechno přes Denisu převalilo, prodala dům a odešla s oběma dětmi na druhý konec republiky. Někam, kde ji nikdo nezná. Síla internetu je veliká a osud zvířat není lidem lhostejný. Což je jenom dobře.